Čau, čau, čau. Takže já vás zdravím na YouTube, na novém kanálu, ale jsem to stále já, Kamil Myškám, neboli z předchozích kanálů Box MKM, z kanálu Kamil Myška. Teď jsem byl vo YouTube, ale samozřejmě teď jsem působil i nějakou chvíli na Instagramu. Ale z Instagramu mě prej vyhodili blbci z důvodu prej, že jsem prej natáčel nevhodné videa, ale moji fanoušci, posuňte sami, já už bohužel jenom kvůli těm cupákům můžu být na YouTube. Cupáky teď myslím ten slavný Google, tím nemyslím vás lidi, lidi vás miluju všechny, vás všechny mám rád, ale teď myslím ty pány tam nahoře na Google, co tam sedí a dělají tam blbosti. A slušným youtuberům neziskovým, jako jsem já jsem neziskový youtuber, neziskový bloger, tak mě zakazujou vysílat na Instagramu a lidi, kteří se tam přeživujou za miliony peněz, tak je to v pořádku, nebo co? Já si tady to nemyslím, já jsem neziskový youtuber a jasně, že nebudu dělat problémy někomu, kdo natáčí na internet a dělá kontroverzní videa. Kontroverzní videa dělá každý. A jenom ty placení nechávají, protože mají z toho prachy, jo? Já na YouTube prachy nedělám, já mám prachy odživa, jak jsem říkal, jo? A prostě jde jenom o to, že začínám nový kanál. Jak se jmenuje ten kanál? Nový kanál Kamil Myška, který je zase Kamil Myška se jmenuje, jako se jmenovaly dvě moje YouTube kanály už. Jeden se jmenoval Box MKM a dva se jmenovaly Kamil Myška, tady to je třetí Kamil Myška. Jo, a postupem, až tady naberu nějaký odběry a to, tak budu tady streamovat, jako jsem streamoval na Instagramu. Takže když streamuji, tak budu tady streamovat, jenomže streamovat nemůžu, to poděkujte, jak říkám, to poděkujte Google, za to já nemůžu.